Ahoj, zdraví vás Krafák a Medvídek. Z pokoje mojí dcery. Jestli se ptáte, proč z pokoje mojí dcery, tak je to proto, že do jiné místnosti se tahle mega krabice prostě nevešla. Můžete vidět, tady je obrázek židle a je to SPC Gear SR700BK. To BK znamená, že je černá. A tady je zcela jasně napsáno, že to nemáme řezat nožem. A proto tady mám skalpel, kterým to rozřežu. A společně se podíváme, co je vevnitř. Vítejte ve vnitřku bedny, která je fakt tak obrovská, že mám problémy i dostat do záběru. Podívej, jak já jsem malinký, jak ta bedna je obrovská. Takže, první, co tady vidím, je taková krásná, jak se tomu říká, hvězdice. Je z poctivého železa, žádný plast, taky to celý váží asi 30 kg. A tady budou kolečka, tady bude píst a na tom ta židle bude stát. Zase nějaké ochranné věci a dostáváme se k nejvýraznějšímu prvku hned na začátek a to jsou záda té židle. Vidíte, že je to opravdu v černé barvě komplet. Je to nějaká kůže, když tady to po stranách vypadá jako, nevím, nedokážu zhodnotit ten materiál. Tady je krásný logo, vyšitý, není to tam nalepený nebo namalovaný nebo něco takového. Ty záda jsou teda z nějaký, nevím, jestli to kůže nebo koženka, každopádně jsou dírkovaný, aby ten materiál pěkně dejchal. Zezadu, což teda nebude nikdy vidět u mě, ale je to ještě hezčí, je tady je tady vyšitý kompleto logo, tady vidím zipy, ale nevím, jak se k tím dostat. To by normálně mohlo jít odzipnout a vevnitř byste mohli pak pašovat nějaký materiál. Třeba si tam před maminkou schovávat bonbony, když hrajete u kompu. Další ochranné prvky. Tak, máme tady něco, co je zabalený v igelitu. A jsou to dva polštářky. Jeden patří pod hlavu a jeden pod bedra. Tenhle ten je pod ty bedra, ten je na gumových popruhách, abyste se to mohli nastavit. A jinak na něm není vůbec nic special. Suchý zip, vevnitř je prostě taková ta pěnová hmota. Tak, a tenhle ten je pod hlavu. Ten normálně podle toho, jak se to pomalu vrací, tak bych téměř řekl, že to je takový tý paměťový tý. Jo, vypadá to jako, vidíte, jak se to pomalu vrací, jako takový ten paměťový ten. Což znamená, že to je celkem dobrý materiál. A krásný logo i ze stran, takže super, hezký. Máme tady manuál, plně barevnej, jak to smontovat, hromada fotek. No teda, ale nesmíte na tom dělat prasárny. Žádný čuňárny na týdle židli se odehrávat nebudou. Tak, tohle tam bylo ještě u toho, což by mělo asi patřit nějak takhle, ale vůbec nevím, k čemu to je dobrý, tohle sto, asi aby to něco přidrželo, nebo to se možná dozvíme v manuálu. Igelity nechcem, ochranný kokce, hele, a tadyhle je, to je v jednom kuse, ježišmarja, to je těžký, to je celý sedák, smontovaný, už připravený i s těma područkama, takže to nemusíte celý montovat a je to ještě slepený a já nevím, kam jsem si odložil ten skalpel, takže já to nějak zkusím
roztrhnout ten ochranný igelit a mrkneme si na celý ten komplet, jak to mají připravený. Jinak SPC gear je odnož Silentium, nevím, jak se to čte správně, Silentium PC, který vyrábí casey, zdroje, chlazení, různých chladič a takovýhle věci. Takže není to úplně neznámá ta. Podle té váhy tohodle je tohle pořádný kus oceli. Je tady, jsou tady takovýhle profily, který ještě vevnitř, když si tam šáhnu, tak zezadu mají ještě výstuž v podobě takovýhle tyčí. Jsou tady šrouby povolený, připravený na montáž toho spodního mechanismu. A jinak teda tyhle ty na ty ruce jdou trochu přizpůsobit. Je vidět, že tady na každé straně je ještě na posuv mezera. Tohle by mělo jít štelovat nahoru, dolů a natáčet do strany. Jinak tady taky vidím, že tam je pod tím masivní kus železa, proto to tak hrozně váží. A tady jsou klouby, tadyhle to bude houpací, tadyhle je mechanismus, kterým se to povoluje a utahuje, což já rukou teď nedám samozřejmě. A na to se přidělá ten opěrák. Tak a poslední kus, je tady bedna, ve který bude, tak tady už jsou jenom výplňový materiály, je tady bedna, ve který bude mechanismus, kolečka, tady jsou. Tak tomu říkám imbus. Tohle je teda pořádný imbus, ze kterým nebudete mít problém cokoliv dotáhnout. Podívej se, jaký je masivní. A ještě na konci šroubovák, to je dobrý nástroj. Tak, tady jsou nějaký šroubky, krytky, tady jsou kolečka jsou, tyhle ty okraje jsou z gumy, čili vám to nezničí podlahu. A tady je ten mechanismus, který mě hodně zajímá, protože s tím všeobecně mývám uživlý problém, to totiž umře jako první. Je tady dost koleček, já jsem vytáhl zatím jenom 4, což si myslím, že jo, ještě je tady jedno, dobrý. Takže, chtěl bych sem vidět, jak je to, a to neuvidím, ale je to teda kus oceli, tadyhle tohle stůl. Front. Zajímalo mě, jak to vypadá tady vevnitř, protože většinou, když ta židle začne se špatně houpat, vyklad nebo tohle, tak to má za následek právě tenhle ten spoj, tenhle ten pan, který se stará vlastně o to houpání. Jinak tady jsou dva ovladače, což teda nevím proč, protože tenhle ten mechanismus zajišťuje jenom jeden směr. Ne, tenhle ten je na píst. Píst má na sobě nahoře takový tlačítko a to, když se zmáčkne, tak se ten píst povolí a vysune nahoru. Tohle je na píst a tohle to je na ten mechanismus, na ovládání toho mechanismu. A to je všechno. Takže, já tu teď židli smontuju. Já zkusím udělat nějaký timelapse, doufám, že se nic nestane, ale vypadá to, že ta montáž bude velmi jednoduchá, protože ta židle je v podstatě připravená, akorát tady prostě to přimontujeme na to. Takže a pak si ji vyzkoušíme konečně. Thank you.
Židle je složená. Bylo to docela v pohodě, když porovnám s některýma jinýma židlema, který jsem dával dohromady. Měl jsem malej zádrhel, nebo dva malý záseky. Jeden byl, když jsem montoval vlastně celý ten opěrák, celý ty záda na ty dva kovový profily, které to tady držej, tak bylo potřeba nejdřív opravdu oba dva tam vsadit, aby zmáčkli tu výplň, která tady je v těch zádech, aby ty šrouby tam líp došáhly. A druhý, mnohem takový otravnější problém byl, když jsem montoval ty krytky těch držáků, ty plastový, protože ty šroubky byly docela krátký a bylo potřeba opravdu ho hodně přimáčknout, aby se chytil ten šroub. A než jsem na to přišel, tak mi to chvíli trvalo, že je tam potřeba opravdu trochu prostě zamáčknout tím šroubovákem ten šroub do toho, aby se chytil. A on je to i trošičku jako takový prohlý, ten plast tady, no to asi není moc vidět, ale to... Každopádně a jinak jako zbytek úplně v pohodě, líbí se mi, že ty šrouby jsou opravdu masivní, jako jsou prostě ocelový. U některých levnějších židlí, nechci říkat z jakého obchodního domu, kde jsem měl několik židlí už dřív, tak ty šrouby jsou odlitý z takového divného materiálu, který vypadá, že vevnitř má písek nebo strusku a normálně praskaly, když se na ty židly seděl, tohle tam má klasický, prostě je, že ty šrouby jsou to. Tohle židle by měla být do 150 kg, čili mě unese. Mě by měla unést i židle do 120, jo, mezi náma, ale to už jako... Každopádně tohle by mělo v pohodě, uvidíme. Jinak, první posezení. Potřebuji tohle to dát trošku vejš, ačkoliv jsem malej, já mám jenom 176 cm, čili jsem docela malej, že myslím si, že ještě vyšší lidi budou tohle potřebovat ještě víc jakoby vejš nějak dát, posunout. Jinak je to dost pohodlný nasezení, ale co se mi líbí, co jsem neměl, je, že v jakýkoliv, nebo v téměř jakýkoliv pozici pomocí tady tohoto ovládacího prvku na této straně, když se takhle nakloním a zmáčknu to, tak se jakoby zasekne houpání na té pozici, na který jsem to nechal. Když zase odbyl to, tak jsem měl se houpat v plným rozsahu, čili i když jsem takhle zhouplej a tady to zamáčknu, tak teď se dopředu nezhoupnu a zase to musím vymáčknout. Jinak tady klasicky nahoru je hodně vysoká, že když ji mám na nejvyšší ten, tak mi nožičky nedošáhnou na zem a dolů je akorát. Na ruce teda se můžou posouvat takhle a takhle. Plus teda samozřejmě pomocí tohoto ovládacího prvku na této straně si můžete určovat vlastně úhel, jaký budete sedět. Od tohohle vlastně pravýho úhle, když sedíte úplně jako rovně, až po... Ty vole, tak to ne. Když mám zaplý houpání, já vypnu houpání. Až normálně můžete na té židli fakt jako regulérně ležet. Což díky tomu, jestli jste si všimli, jak ten mechanismus je udělaný, ten dole pod tím sedákem, tak by to ta židle jakoby neměla být tolik namáhaná. Takže opravdu můžete ležet. Ty vole, je to pohodlný, hele, jak takhle si dám pod hlavu ten. Takže takhle můžete opravdu až hodně, až extrémně, možná, že ještě víc dokonce. To ne, to je už moc, to už je blbost, takhle to. To ne, to je opravdu hodně. Takže je to jako super polohování, no a zapneme houpání, tak ještě je tam takový ten šroub, ten velký, který ovládá vlastně sílu toho houpání. A opět se mi přehrál foťák a musel jsem nechat vychladnout. Nemůžu tu točit normálně snad díl než 10 minut v kuse. Takže nevím, kde jsem úplně přestal. Každopádně jsme si ukazovali, jak moc se jde zhoupnout. Aretační systém na tom nahoru dolů, tohle to, že se točí nahoru dolů. Pohodlí tý židle jako přijde mi úplně normálně, úplně v pohodě. Ono upřímně řečeno, kvalita tý židle se pozná až po
třeba půl roce, roce, kdy na ní sedíte, jestli je furt v pohodě. Takže já od teďka budu tu židli používat dnes a denně. Můžete přijít normálně za mnou na Twitch, na moje live streamy a zeptat se, jak se židle vede. A uvidíme, jak vydrží, jestli se na něco rozbije, jak dlouho třeba bude trvat, než se prosedí sedák. Mimochodem, potom jsme si vlastně nic moc neřekli, ani jsme se ho moc nevyzkoušeli, ale zdá se mi, že tam je vevnitř poměrně tvrdá hmota, která, nevím, nechci dělat unáhlený závěry, ale možná, že to je paměťovka vevnitř, protože když to srovnám s tímhle, tak je to zhruba stejný. Což by mohlo znamenat, že se tak snadno neprosedí, jakože když máte měkký, takový, když se do toho posadí, tady je to měkoučký, tak je většinou vevnitř molitán, anebo ještě horší, je tam jenom vrstvička molitanu a pod tím je taková měkká vycpávka, který se třeba dávají do plišových hraček. To je to, na prvním posezení, je to úplně báječný, protože to je úplně měkoučký, ale garantuju vám, že za 3-4 měsíce se vám to úplně sploští, a budete na zadku cítit tu konstrukci, která ta židle má pod tím a je to fakt jako nepříjemný. Tohle to je tvrdší takový, je to ale jako, není to, že by to bylo jako tvrdý, ale je to prostě taková ta, řekl bych taková ta, něco jako ta paměťová hmota nebo něco takového, takže by jakoby mohla vydržet docela dlouho. Ono to souvisí i s tím, že je až pro lidi do 150 kg, takže i jakoby to nemůže být úplně takový ten měkoučký materiál, protože jakmile na to působí ta velká váha, než aby byl nějaký hubeňour, tak se to hodně zmáčkne. Jinak zezadu se můžete kouknout, takhle jsou ty gumy, které drží vlastně tady tu bederní opěrku, která je příjemně malá. Měl jsem židli, která ji měla a nemohl jsem ji používat, protože byla fakt jako asi takhle tlustá a bylo to nepříjemný. Tady na této židli je poměrně malá, poměrně sploštělá. Jo, pozor, ještě se hejmou dopředu a dozadu, takže ještě si to můžete naštelovat takhle. To jsem nevěděl, teď už to vím. Takže všechno se na ní hejbe, na té židli. Tak, čili to je všechno. Já děkuju firmě SPC, neboli Silentium PC Gear, že mi tuhle židli poslali. Ano, jako vždycky, říkám vám to úplně upřímně, tuhle židli jsem dostal zadarmo a dokonce to bylo tak, že já jsem napsal jim, protože jsem hledal nějakou novou židli a takže já jsem si voní to. Tak, čili to je úplně všechno, já se s váma loučím, mějte se moc hezky, užívejte si života a uvidíme se v dalších videích. Díky za pozornost. Ahoj.